Mnozí lidé mají mezi svými předky legionáře, na tuto část rodinné historie se už ale nepamatují. Oživit jejich paměť mohla i beseda ve starém kvartíru v Lužicích s vojenským historikem Františkem Trávničkem. Legionáři jsou opravdu zapomenutá část tohoto národa a máme tam například některé lidi, kteří byli jedni z prvních 4 letců československých ve francouzské armádě a podobně. František Trávníček působil v minulosti v obci Legionářské jako koordinátor péče o válečné veterány. Teď se zabývá legionáři z jihu Moravy. Jen na Břeclavsku, které mapuje nejvíc, jich podle něho bylo 950. O Hodonínsku se to musí říct určitě taktéž, protože osobně teda si myslím, že to je i více, protože Břeclavsko je přeci jenom částečně německé původně. A i mezi nimi byli někteří pracovníci a Židé, ale to Hodonínsko bylo více české. A osobně vím, že třeba ta oblast Mutinicka, Čejkovicka, tak ty měli kolikrát 30-40 legionářů. Účastníci besedy si mohli prohlédnout knihu Františka Trávnička o legionářích z Rakvic na Břeclavsku. Podobných publikací chystá letos několik. Památku legionářů by měla připomenout i alej, v níž bude mít každá obec z Břeclavska jeden strom. Lužice chtějí uspořádat ke stému vzniku výročí Československa řadu akcí. Jen v prvním pololetí se uskuteční Sokolská akademie, oslava výročí vzniku školy, výstava ve starém kvartíru a obec chystá také knihu o místních legionářích.